Jak by asi vypadali Pokémoni inspirovaní českou kulturou? Tohle je jeden z nich. Tohle je Septalka, Pokémon jedového typu, který rád sbírá tak trochu pikantní tajemství. Tenhle malý, zákeřný tvoreček rád postává nenápadně na římsách a balkónech, odkud tiše sleduje život kolem sebe. Její jedovaté šeptání dokáže vyvolat hádku mezi nejlepšími přáteli a jediný její pohled stačí, aby Pokémoni začali pochybovat jeden o druhém. Poznáte ji podle květovaného vzoru na zádech, jedovatě zelených očí a ocásku ve tvaru klíčové dírky. Pokud ji zahlédnete, raději si dobře promyslete, komu dnes svěříte své tajemství. Nejnebezpečnější jsou ve skupině a dokonce už 2 septalky na jednom místě dokáží pořádně znepříjemnit den. A co ty? Chytil by sis septalku do svého týmu? Pokud se ti septalka líbí, nezapomeň dát like a odebírat, ať ti neutečou další čeští Pokémoni. Máš vlastní nápad na Pokémona? Napiš ho do komentáře a třeba se na něj příště podíváme.